Sumanen má přes Zuzku Sanička. teď má být náhradou za odvolaného Štefa Čadu. No. Já se nepokryl, ale bude mít Ahoj. Červenka škola. Romana Červenku za Ahoj. zpráva o na reprezentačním srazu. No jo. Co já dělám? Takový život. Zápatem Sumanena Budeš hvězda, budeš hvězda. čeká týmu Martina Školu, který Saňo. odchodu otevřeně kritizoval. Kdyby nevadilo, Saňo. ale Sumanen to dosáhl do extrému. Překračovalo to mezi slušného chování. Saňko. On by měl stanoveného kouče oficiálně představit zítra. Já si už na Americe úplně jiné starosti. Hokejem se náramně baví a má důvod. Philadelphia teď šlape jako stroj. Naposledy to odnesl Washington a český brankář Tomáš Vokoun. Já jsem se přihrádkou podíval hned na prvním gólu v zápase. Hráči Philadelphie při každé příležitosti zakývali výhled Tomáši Vokounovi. A tahle taktika vyšla. Když dal Talbot gól na 4-0, tak Vokoun opustil branku. Vystřídal ho Michal Neuwirth, ale ani on nestačil na další teď. Tentokrát s podáním jako Voráčka. Hráli jsme jednoduchý hokej, hodně jsme chodili před bránou a musím říct, že se nám ten zápas fakt povedl. Philadelphia se to povedlo už po 6. za sebou. Porazila Washington 5-1 a v NHL je celkově druhá za Minnesotou. Petr Jiráček už je jednou nohou v německém Wolfsburgu. Prošel úspěšně zdravotními testy a na stole